protože Calero Ampera teprve teď najel do dalšího kola, nebo respektive už nedají cíli. Tohle už je to druhá Toyota, to už je opravdu V20, ale ten přijde za chvíli. Thierry Neuville je teď tady. Thierry Neuville tady, komuká správně. Tak. Je to tak. Neskončí bolest. Navigovaný Martinem Jahty už. Tady jasný signál, že tady máme dalšího závodníka. A to je právě Sebastian Ogier, o kterém jsme hovořili. Už tady jel dvakrát, ještě si správně pamatujeme, takže opravdu teď Teemu Suninen a Mikko Markula. Levým zadním. Může se to stát opravdu hodně, stačí jeden hloupý kat a bude vymalováno. Teď ale tedy i když je to hloupé říct, je přeci jenom každý závodník jede hlavně proti stovkám a snaží se zajít co nejrychlejší čas. Ale to byl hodně široký průjezd, to vidíme, že je to fantastická dvojice. Já necháme se překvapit možná, jak to bude doopravdu. Ještě jednou Erik Zeiss před domácími fanoušky. Škody Motorsport. Tak to je Andreas Mikkelsen, přátelé. Andreas Mikkelsen. Tím se nám sem blíží další auto. Je dalším průjezdem opět. Už se 21, francouzské dvojice Esselina. Dva Evo, který se říká, že některý fázy jsou rychlejší. Tak, teďka 28 nám tady projela, to znamená další průjezd. Mikko Marčíka. Pojďme sledovat to, co se děje na asfaltu přímo před námi, protože tam se teď o nejrychlejší čas pokouší irská posádka.